Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze série Plantáž ničení na Underminu, tentokrát trošku speciální. Chci vám poděkovat všem, kdo mě odbíráte a kdo se na mě díváte. Všem, kdo mi dáváte lajky, kdo mi komentujete videa. Snažím se na všechny komentáře odpovídat, doufám, že se mi to zatím daří. A já jsem tohleto video už nahrál asi třikrát, ale uvědomil jsem si, že tam mluvím zase jak ocas. Prostě, no, suchý, tak trošku to oživím, abych trošku přidám nahlase a trošku nebudu takový monotónní. Jo, jinak, co jsem si všim, tak normálně MC Patcher jako stávkuje, nebo co? Co to je, jako? Prostě to má být normálně connection textures, jak cip, a není. Nic se neděje, prostě. Neřeší to nikdo, že? Samozřejmě, pohoda. Tady to mělo být takhle krásně zarostlý, teď to tady vypadá jak... No. To je jedno. Co tohleto video vůbec má znamenat? Má to být hlavně poděkování za těch 500 odběrů, který mám teďko. Konečně jsem to překonal, samozřejmě díky Anselmovi, že jo. Kdybych to měl překonávat sám, tak mi to asi trvá trošku díl. Nevím. Možná, že bych se k tomu ani nedopracoval. Prostě lidi asi neumí ocenit samozřejmě umění, že jo. Protože já jsem prostě jako hodně dobrý a prostě už bych měl tam mít dávno 500 000 a tak. Já si srandu samozřejmě. Pokud se lidem líbím, tak mě odebírá, pokud se jim nelíbím, tak mě neodebírá samozřejmě, že jo. Co jsem koukal, tak teďko to video vlastně z toho Underminu, co jsem dělal poslední, tak má přes 1000 shlédnutí, což se mi povedlo jenom u jednoho videa a to bylo Timber and Stone, kdy jsem vlastně dělal takový menší tutoriálek, takový suchej, a tam se mi to povedlo díky tomu, že já jsem to dal vlastně do torrentu, jako uploadoval jsem to na torrent, hnus, že jo, samozřejmě, protože jsem to jakoby dal k dispozici někomu, aby si to stáhnul. Ale to stejně byla beta, teď už bych to ani neto, teď už bych si to buď koupil, anebo, protože ono to stojí, já nevím kolik, asi 10 euro, nebo 10 dolarů, nevím, teďko momentálně, o 15, nevím přesně. Ale to má nějakých 1800 nebo tak nějak. Ale každopádně to mi žádný odpad... I když... Přivedlo mi to vůbec nějaký odběry? Možná, že pár jo vlastně. No, takže každopádně trošku aspoň produktivní to bylo. No nicméně nejproduktivnější je zatím spolupráce s Anselmem. Díky tomu, že on mi lajknul video, pak mě začal podporovat... zapropagoval můj livestream na Facebooku. Bylo tam vlastně... Dřív jsem dělal livestreamy, nebo dva asi, nebo kolik jsem jich měl předtím, nebo jeden, myslím, že dva, tak na livestreamu bylo 8 lidí, z toho jeden jsem byl já, takže pecka. No a potom na tom dalším bylo už 28 na začátku, pak to samozřejmě kleslo na 16, jo, ale plus tam byli lidi z Undermine, takže prostě nějakých, já nevím, kolik tam mohlo být lidí dohromady, když jakoby nepočítám pár lidí nějakých, který prostě tam byli jenom kvůli tomu, aby tam byli, aby jsem měl větší číslo. Takže uvidíme. Já budu možná livestreamovat něco, nevím co. Mám v plánu dodělat Metro, dodělat Red Faction, jak nejrychleji to půjde. Samozřejmě ne na úkor toho, že bych zhoršil kvalitu videa, ale spíš tím, že jakoby trošku se tam jako hnu dopředu, nebudu takovej, i když dneska až uvidíte to video, tak to byla síla, docela šoky, takže se máte na co těšit. A kamera fungovala, dokonce, pozor na to. Takže samozřejmě na to vás zvu potom, až to uploadnu na YouTube, ještě to musím zpracovat, ono to bude chvíli trvat, takže si myslím, že to jste asi neskouknete dneska, někteří z vás, kteří chodí spát dřív, no ale to je jedno, uvidíte to když tak zítra. A zítra by mělo být opět Uncharted Territory s Anselmem, jelikož dneska asi se na to vrhneme a nahrajeme zase nějaký díly, možná jeden, možná dva, uvidíme jak se Anselmovi bude chtít a jak bude vyřízený z toho vždycky, tak třeba se to povede. Tak, další věc, budu chtít rozjet novou sérii z Minecraftu. Ne, že bych jich měl málo. Vlastně, já jakoby nahradím tu survival mapu, že jo, co jsem měl. Sice jsem ji jakoby nahradil Anselmem, ale já chci prostě mít
nebo Anselmo by doporučil, tímhle to vzniklo, aby jsme se dostali k jádru pudla, abych to řekl správně, tak Anselmo mi doporučil, abych dělal sérii, kde budu sám v singlu a budu hrát buď vanilu, anebo něco, nějaký modovaný Minecraft, abych prostě ukázal lidem, že něco umím. Já nic neumím, takže nevím, co tam budu ukazovat, ale budu se snažit samozřejmě. Nechci to udělat tak, jako ti, co mě odebírají už díl, tak znají, že já jsem rozjel vždycky nějakou sérii, udělal jsem asi 10 dílů, pak mě to přestalo bavit, nebo se něco podělalo, přiž vyšel nový mod, já jsem chtěl tu aktualizaci, tak jsem to ukončil a jel jsem znova, že jo. Tak to nechci. Prostě chci to udělat tak, aby to bylo dlouhodobý, jako mám třeba Anselmo hraje Minecraft, nebo něco takového. Prostě 80 a víc partů, aby to prostě bylo furt. Takže uvidíme, jak se mi to povede, já doufám, že jo. Doufám, že vaše přízeň vydrží. Doufám, že čím dál tím víc lidí bude sledovat všechny moje videa, nejenom Minecraft. Nevím, prostě, jako, takhle, já vás chápu, že vy chcete vidět, jakoby, lidi, kteří mají fantazii, takže vás baví, jak stavějí v Minecraftu a takhle. Ale zase mi přijde divný, že se všichni soustředíte hlavně na ten Minecraft, jo. Nebo většina z vás. Jako nevím. Jako ten Minecraft je unikátní, ale tak jako jsou jiný hry, které jsou zábavné a když jakoby ten let's player to komentuje, tak prostě už vás musí zajmout jenom ten hlas, jo, v tom Minecraftu. To je první věc a pak vás zaujme to, co dělá. Ale nevím, no. U mě v Minecraftu nevím, co vás zaujalo. No to je jedno. Každopádně, to jsem chtěl hlavně říct, hlavně jsem vám chtěl poděkovat, nějaký info vám dát, abyste věděli, co tak nějak chystám. No a takový speciálek chci udělat dneska, že když už teda točím tohle video a bude takový kratoučký, tak vám chci ukázat moji novou stavbu. Udělal jsem loď, dodělal jsem ji normálně včera. Docela to šlo i... Nebylo to zase tak dlouhý, pár lidí zase duši vidělo a byl to nápad, nebo Michael Sky, co tady hraje, tak on mi poradil takovou jako vychytávku z lodí, takže já jsem ji vlastně jakoby převedl do praxe a trošku jsem ji vylepšil, aby vypadala líp, takže jako fakt pecka. Takže to vám hned ukážu a pak se s váma asi rozloučím a to bude všechno. Tak jdem na to. To až uvidíte, jak se normálně zblázníte. To je mazec. Koukejte na ní. Není pěkná. Co? To je loď jako prase, že? Tady má dokonce plachty. Hele. Krása. A kormidlo. Kormidlo, pozor na něj. To jsem normálně vytvořil jako poslední, protože jsem si říkal, co ještě má loď? Říkám, no, kormidlo. Vzadu, že jo, samozřejmě, aby mohla zatáčet. Jo, takže taková kravina na odlehčení. Tak, to je všechno. Pro dnešek. Já samozřejmě budu stavit pořádnou loď, jo, jako to tady nebude takhle. To zase jako nejsem takový frajer, abych to tady nechal, jo, ale každopádně to mě čeká. První loď, druhý, to si asi nechám jako překvapení. Udělám to možná za kamerou, protože to bude dlouhý jako prase, než to udělám. Já nevím, jestli mám říkat, co chci dělat. Asi ne. Bude překvapku asi. Takový designový. No, asi jo, nebudu vám to prokecávat. Doufám, že to někdo neprokecne v videu z Undermineu. Já je musím upozornit na to, aby to neříkali. Ještě jo, nevím, jestli to... Teď to bude tak na dlouho. To si možná toho všimnete, já to chci dělat tady nad tím. No, to je jedno, uvidíme, jak se mi to povede. Každopádně, fakt vám děkuju hrozně za to, že se na mě díváte. Ještě jednou. A... Dělá mi to hroznou radost, každý váš komentář mě baví, vždycky se těším, až přijdu domů, kliknu na YouTube, kouknu na komentáře. Super. Jako většina, někteří z vás prostě pravidelně komentujou, jo. Prostě to je podpora jako blázen a samozřejmě mě to motivuje prostě dál a dál točit. A dělat ty videa čím kvalitnější. Normálně jsem zjistil, že prostě... Začíná mi záležet na tom, abych v tom videu prostě byl zábavný. Dřív jsem to moc neřešil, když jsem byl nudný třeba, tak jsem to vydal, protože to. Ale teď už je mi to normálně blbý, prostě udělat nějaký nudný video a vydat ho, jo.
Takže fakt se budu snažit vás co nejvíc uspokojit, když takhle řeknu. Tak, to je všechno, nebudu už dál kecat, ať to nezačne být nějaký stereotyp pro vás a uvidíme se u dalšího dílu z nějaký série, kterou mám teď momentálně rozjetou. Takže se mějte, díky za všechno a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čau!